Zdravím vás, dámy a pánové. Dnes se spolu podíváme na druhý díl filmu 13 kamer, ale tento film se jmenuje 14 kamer. Pokud jste neviděli první díl, stopněte tohle video a běžte se na něj podívat, abyste lépe pochopili souvislosti. Odkaz vám nechám vpravo nahoře. Určitě jste si položili otázku, jak to s Geraldem vlastně celé dopadne. Nebojte se, vše se za pár chvil dozvíte. Mladý pár žije v pronajatém domě, ve kterém neteče teplá voda. Přítel se rozhodne zavolat paní pronajímatelce, aby mohla problém vyřešit, ale z telefonu se ozve nepříjemný mužský hlas. Přítel je překvapen a říká, že by bylo lepší, kdyby bydleli v hotelovém pokoji. Ukáže se, že měl pravdu, jelikož po celém interiéru jejich domu jsou nainstalované skryté bezpečnostní kamery. Všechny jejich aktivity, i ty intimní, jsou nepřetržitě sledovány starým perverzákem Geraldem. Ten využije okamžiku, kdy pár odjede pryč a dostane se do jejich domu. Perverzák si užívá čichání dívčinného spodního prádla. Poté odstraňuje problém s vodou, cucá dívčin zubní kartáček a ukradne její klíče. Ty vole. Večer se pár připravuje opustit dům. Dívka marně hledá své klíče a muž si čistí zuby jejím kartáčkem, protože ztratil ten svůj. Ale chuť zubního kartáčku je tak odporná, že se domnívá, že musel spadnout do záchodu. Ráno přichází Gerald do dalšího domu, který pronajímá osamělé dívce jménem Sara. Tady perverzák nenapadně nainstaluje nové kamery a pije mléko z ledničky. Náhle se Sara vrátí z procházky se psem a Gerald se schová v koupelně. Když se Sara rozhodne dát si sprchu, Gerald ji náhle napadne. Zbije a sváží jí ruce páskou. Mezitím, co Gerald přemýšlí, co udělá dál, Sara se dostane z bezvědomí a zoufale volá o pomoc. Maniak opět znehybní Sáru a naloží do kufru své dodávky. Potom dorazí k jednomu ze svých mnoha domů, nikdo v něm nežije, ale super tajná bezpečnostní kamera, kterou sledoval své nájemce, tu je. Mezitím se nová rodina chystá pronajmout dům u Geralda. Žena jménem Lori si vybere maniakův dům, jelikož ji přitahuje nízká nájemní cena. Její manžel Arthur, syn Kylie, dcery Molly a její kamarádka Daniela jsou všichni na cestě. Dům rodinu potěší. Holky nenápadně pijí vodku a jdou si zaplavat do bazénu. Gerald tohle vše sleduje. Daniela se chce vyspat s Kylem, aby se pomstila svému příteli. Otevřeně s ním flirtuje, zatímco se Molly sprchuje. Mezitím zaujatý Gerald nahraje videa z kamery na porno stránku. Sara se probudí v nákladovém prostoru vozu a zoufale volá o pomoc. Gerald sváže ruce a vezme ji dolů do sklepa. Své nemovitosti v té se nachází ještě další vězeň. Gerald se dál kouká na své nájemce. Arthur má divný pocit, že je jeho rodina sledována. Lori svého manžela uklidní a flirtuje s ním. Gerald se dívá na jejich sex. Kylie si jde ven nápadně zahulit trávu, Daniela ho následuje a nabídne mu, že si spolu můžou zaplavat v bazéně. Nicméně Kylie nereaguje na její návrhy a říká, že se v tomhle domě cítí velmi nepohodlně. Daniela se vrátí do pokoje, kde jí Molly požádá, aby neflirtovala s Kylem. Sara se baví ve sklepě s holčinou jménem Claire. Ta říká, že už je uvězněna strašně dlouho a utéct je nemožné. Sara se snaží vymýšlet možnosti úniku, ale Claire varuje, že ji Gerald zabije. Protože už dříve se stal podobný incident. Jedna z vězenkyň se pokusila utéct, ale o 3 dny později maniak donutil Claire, aby vykopala díru pro své vlastní tělo. Mladý teenager žije v jednom z Geraldových domů, klukovi ale neubližuje a ani s ním nemluví. Kurýr doveze do domu balík a požádá kluka, aby se podepsal. Zvědavý chlapec krabici otevře a zjistí, že se v ní nachází série sledovacích kamer. Gerald využije okamžiku, kdy jsou rodiny v pronájmu pryč a leze do domu. V domě Gerald čichá k make-upu dívek a poté si na pusu dá Danielinu rtěnku. Potom maniak nastaví nové kamery, aby viděl víc šťastných detailů ze života dívek. Rodina se vrátí domů a Artura zarazí, že přední dveře nebyly zamčené. Dále najde Danielinu spadnutou řasenku a roste v něm podezření, že jejich dům je sledován. Nicméně Daniela přeruší Artura a ten odejde. Gerald chlípně pozoruje, jak se dívka připravuje na sprchu. Na pornostránce je mu nabídnuto $5000 za Danielino nahé video. Sara se ve sklepě stále nevzdává a snaží se dostat ven, ačkoliv Claire s pláčem prosí, aby to neriskovala. Gerald přijde a dá dívkám jídlo. Claire poté Sáře sdělí, že má syna. Byla těhotná, když ji Gerald unesl. Claire musela porodit ve sklepě a Gerald si poté miminko vzal. Sara říká, že tohle je dobrý důvod,
důvod, proč Geralda zabít. Claire to inspiruje a navrhuje, že by ho mohli zabít, když je povede do sprchy. Mezitím kluk, který žije s Geraldem, najde klíčky od kufru auta a nenápadně se do něj vplíží. Maniak si ničeho nevšimne a jde kolem auta do jeho tajného domu. Náhle si uvědomí, že všechny bezpečnostní kamery přestaly vysílat. Gerald se v panice snaží problém vyřešit, ale nevyjde mu to. V tuhle dobu se kluk pomalu dostane do domu. Maniak ve spěchu odejde, aby opravil kamery. Poté, co je opraví, vstoupí do místnosti dívek, hrabe se v Danielině kabelce a ukradne jí spodní prádlo. Daniela vejde do domu a uslyší maniakovi kroky, tomu se ale povede utéct. Kluk tohle vše sleduje z dozorové místnosti. Když se Daniela vrátí do svého pokoje, všimne si nepořádku v její tašce. Molly předpokládá, že se v ní hrabal Kyle, aby našel vodku. Molly jde kázat o morálce jejímu bratrovi a mezitím si Daniela všimne ztráty jejího spodního prádla. V noci obviní Kyla z krádeže a nazve ho naštvaným perverzákem. Gerald se vrátí domů a kluk má sotva čas se schovat. Maniak si vezme zbraň a jde zkontrolovat, jestli jsou jeho vězenkyně tam, kde být mají. Kluk se dívá z okna, později uvidí Geralda užívajícího si čichání spodního prádla Daniely. Maniak bere Claire, aby se vykoupala a spoutaná Sara se snaží získat aspoň nějakou zbraň. Po koupeli bere Gerald zpět Claire a bere si Saru nahoru. V domě jí odstraní pouta a ona ho bodne klackem. Poté se snaží utéct, ale přední dveře jsou zamčené. Zamče se v garáži a vezme si kladivo. Slíbí, že vyleze pod podmínkou, že Gerald propustí Claire. On ale nechce nic takového poslouchat a vpustí do garáže toxický plyn. Sara, snažící se potlačit kašel, vezme do ruky sekeru, otevře dveře a připraví se zaútočit na maniaka. Ten ji ale zastřelí. Claire s pláčem vykope hrob pro svou kamarádku. Kyle vyčítá Daniele, že ho pomlouvá a požádá rodiče, aby ho nenechali o samotě s dívkami v tomhle podivném domě. Arthur se snaží uklidnit Molly a Danielu a usmířit je s Kylem, ale holky odmítají. Lori, Arthur a Kyle večer odjedou do města a holky jsou doma sami. Dají si na sebe plavky, opíjí se u bazénu a povídají si. Gerald všechno vysílá na pornostránce. Jeden z těch perverzáků zde chce dívky koupit. Gerald napíše, že nejsou na prodej. Nicméně jeden z komentářů sdělí adresu domu, ve kterém jsou Daniela a Molly. Gerald spěšně smaže komentáře a zablokuje si všechny účastníky konverzace, ale adresa se stejně stane veřejnou. Panice maniak pospíchá do domu dívek. Mezitím kluk jede na kole do Geraldova domu a dívá se na záběry. Maniak zastaví u domu dívek a všimne si zde cizího člověka v černém oblečení. Molly a Daniela neví o nebezpečí a klidně se prochází po domě. Daniela omylem vylije vodku na gauč a snaží se se Sárou vyčistit skvrny. Molly uslyší divné zvuky a myslí si, že se jejich rodiče už vrátili. Potom perverzák v černém oblečení chytne holky jednu po druhé, znehybně je paralyzérem a sváže je. V tuhle dobu se Geraldovi podaří dostat se do domu a sleduje, co se děje. Náhle se vrhne na muže v černém a kladivem ho umlátí k smrti. Potom se Gerald vrátí k holkám a uklidní je, nicméně nemůže nechat svědky na svobodě. Maniak vezme dívky do svého sklepa. Kluk už se dál nedokáže klidně dívat na to, co se děje, takže se rozhodne zavolat policii. Poté propustí Claire ze sklepa. Lori, Arthur a Kyle si na cestě všimnou bílé dodávky, uslyší Danielu křičící zevnitř a pokusí se jí zachránit. Ale Gerald je také ve střehu. Bouchne ho do hlavy a rychle s Danielou odjede. Ale Kylův nůž zůstane v kufru auta. Na cestě k maniakově skrýši si Daniela uvolní ruce od pásky. Daniela využije výhody času a snaží se ujet s autem, mezi tím, co jde Gerald do domu pro zbraň. Claire a kluk běží za autem a poprosí Danielu, aby je vzala. Auto se pokazí a zastaví, ale kluk ví, jak to opravit. V tuhle dobu rozrušený Gerald začne na auto střílet, což uprchlíky strašlivě vyděsí. Nakonec se auto nastartuje. Claire sedící za volantem zacouvá, aby trefila muže. Kluk se na Geraldovo nehybné tělo dívá ve zmatku, ale ihned nastoupí do auta, aby s holkama utekl z téhle hrůzné události. Další ráno policie rozebírá Geraldovi zločiny. Na pevném disku jeho počítače najdou stovky tisíc hodin záběrů. Policie informuje všechny obyvatele Geraldových domů, že byli nepřetržitě sledováni. Strážci zákona také navrhují, že unesené dívky můžou stále být schované v některých domech. Mezitím Gerald dorazí do Mexika v kradeném autě a rozhodne se usadit zde. Jeho nové vězenkyně sedí v kufru jeho auta. YouTube mi nějak nedoporučuje. Pojďte mu dát na frak kliknutím na odběr a přidáním lajku. Co si myslíte o tomhle pokračování? Dejte mi vědět v komentářích pod videem. Díky za shlédnutí a zkontrolujte, jestli vás náhodou někdo nesleduje. Zatím čau!